Poslech je jedna z těch čtyř řečových dovedností a je to řečová dovednost perceptivní. Znamená to, že student přijímá informace. Nebojte se na studenty A1 mluvit pomalu a dobře vyslovovat. Úkol musí být takový, že chyťte nějaké slovo, nějakou informaci dílčí. Jste studenti A1. Cestování, ubytování v hotelu a já teď budu diktovat, jak vypadá hotel, ve kterém budete bydlet. A vy ten hotel budete kreslit podle mého popisu. Jsem v hotelu, hotel má 4 patra. Přízemí uprostřed je recepce. Takže vy si teď můžete podívat, jak může vypadat váš hotel. Tohle cvičení studenti milují. Můžete malovat město, vybavení bytu, co má člověk na sobě. Už nemusíme zpomalovat, ale pořád jde o jasnou řeč, dobře vyslovenou a standardní spisovnou. Už se to nebude týkat jenom jeho života. Tady už by měl velmi rozšířit svůj záběr. Měl by se seznamovat se slovní zásobou a tematicky s tím, co se děje ve světě kolem něj. Krátké video, je to infografika, kterou považuji zrovna pro tahle náročnější témata za velmi funkční. Jsme na B2, takže nechám trošku pracovat studenty a chci na nich, aby si sami zapsali slova, která se chtějí naučit. Děláme otázky k videu, to už jsme v té poposlechové fázi a potom diskutujeme. My studenta musíme naučit, že je úplně v pořádku, když tam budou slova, kterým rozumět nebude, že se přesto musí umět přenést a tím, že rozumí svému úkolu, na co se má soustředit, tak je schopný ho splnit, i když nebude rozumět každému slovu. Moje oblíbená aktivita, právě abych odbourala strach těch studentů, kterým poslech nejde. Já vyberu pár slov, řeknu, které uslyší jako první, a potom chci, aby jenom poslouchali. A jakmile uslyší další slovo, napíšou si dvojku, trojku. My sami jsme pro studenta poslechovým materiálem, takže bychom měli mluvit hezky. Je dobré zkusit pracovat na tom, abychom ten svůj mluvní projev co nejvíc profesionalizovali. A co bych určitě doporučila, nechte mluvit samotné studenty k ostatním studentům, protože i oni se stávají poslechovým materiálem v té lekci. Já bych se hodně přimlouvala za předposlechové aktivity. V některých učebnicích prostě najdete rovnou poslechové aktivity. Ano, ne, odpovězte celou větou a podobně. Takže určitě se podívejte, jak je ten poslech zpracovaný. A pokud tam nevidíte žádnou předposlechovou aktivitu, vyberte si. Já moc ráda využívám videa, která vytvářejí neziskové organizace. Já vám teď ukážu Američana v restauraci. A ještě pořád nic nepouštím, jsme pořád ještě ve fázi předposlechem. To je Američan, to je číšník. Co se asi stalo? Tak a teď teprve jdeme na to video. Ale nebudu hned řešit, co se stalo, ale zeptám se nejdřív jednoduše, co si dá Američan k jídlu a pití. A teprve při druhém podívání mám otázku, co se stalo, jaký je problém. Než studenta necháme něco poslouchat, musíme mu dát ten úkol. Jasně říct, co má dělat, na co se má soustředit. No a když už jsme to odposlouchali, už víme, že student rozumí. Je velká škoda poslechnout a jdeme pryč. V učebnici čeština pro cizince B2. A je tam moc hezký text o asistenčních psech. My si ten text přečteme a já jsem našla na webu České televize video, které se k tomu hezky hodí. Takže nejdřív pracujeme s tím videem ve smyslu porozumění, ale chci tam dát něco zpestřujícího a současně na opakování slovní zásoby abecedu A až Z. Napište si 5 libovolných písmen české abecedy.